Okay, here is Jed. First broadcasting. Hello, hello. What can you say? Nothing. Abi, Ciao. ciao, ciao. First broadcasting history here in this spot. Všibni. Hovor. Ty si ranní radio. Radio. Radio tady. 1968. 1968. Historicky. Zdravíme na Filipín. Na Filipín. Filipín zdravíme. Jak se máte, Philippines? Jaké mají počasí? Počasí? No, zeptej se, jak mají tam počasí. To je Persi. No, jak to máte tam? Máte hezky na koupání? Kopíte se. Jde se kopit. Tam nerozumím vůbec. Vlogovat jenom česky. No, můžeš jim to přeložit. Přeložit. No. Tak. We are here. Co to říká? My jsme tady. Že Jsme tady. Ano, jsme tady. Hello, hello. We are here, yes, Jed. Yes, my tady. No, a přijde taky z Filipín. Liberec, to je Liberec České republiky. Čau, čau.